Marte, co to děláš? Mami, co je? Tak jo. Stojím zde, abych odhalil zločinnou neschopnost Homera Simpsona. Připravte se, přátelé. Propáníčka! Hlavně nepanikař, vzpomeň si na instruktora. Řekl jsem bejš, chci doplachtit tam, kam ještě nikdo nikdy nedoplachtil. Chci zastínit samotná oblaka, chci se vysmát božímu úmyslu, chci mu plivnout a do bytle. Doufám, že nikdy nepromluvíš.